dneska tu mám pro vás nové video a to bude zrovna jakoby na vánoční tematiku, a to zrovna jak se slaví Vánoce v různých zemích světa. Takže jiná země, jiný mrav. Toto pořekadlo platí bezesporu i o způsobu slavení vánočních svátků. První zemí, kterou začneme, je Rusko. V Rusku jsou Vánoce pracovním dnem. Podle pravoslavného kalendáře připadají na 6. a 7. ledna, ale slaví se málo kde. V roce 1918 byly Vánoce zakázány a nahradila je Jolka a Děda Mráz. V skandinávských zemích, ve Švédsku, Finsku, Norsku, Dánsku i na Islandu, jsou Vánoce směsí křesťanských oslav narození Krista a pohanských slavností slunovratu. Ve Švédsku znaděluje stařeček Jultomten, kterého doprovázejí skřítci. Ve Finsku naděluje dárky bělovlasí a bělovousí dědeček Velký Uko, který mívá vysokou červenou čepici. V Německu německý Christkind, Polsku Polákům naděluje dárky Betlémská hvězda, což je ta hvězda, která se o štědrém večeru objeví na obloze jako první. Ve Francii se Francouzům naděluje Papa Noel, celý v bílém. V rodinách se rozdají dárky před večeří a pak se většinou spěchá do restaurace na vánoční večeři. Doufám, že se vám toto video líbilo. Doufám, že zanecháte like, případně odběr. Doufám, že se vám tato tvorba líbí, takže ahoj!